Mám tady touristy. Krásná highway. Máme tak pěkný úsek je ta zatáčka tam nahoru ten ouvoz a pak tam ten druhý ouvoz takový. Aha. Jinak jsou takový ty cesty celkově záživný, mi přijde už jako, ale... Myslím, že kluci s legama budou mít větší adrenalin. A já jsem je svést na tom. Jsme s Foresterem, jak jsme byli právě na tom v té pískovně tam. Jo. A jako říkali, ty je to takový ten šutr je skurvený, víš? To je on. A teď jsem ho neškrt, dobrý, už na to přišel asi, jo. Jsem na to přišel. Ještě dvakrát, třikrát výjezd. Jo, a jsem úplně v pohodě. Budeš poslepu jezdit. To je poslepu. To bylo jenom šutry, to bylo jenom poplech odpředu. Tak jsme právě v tom a oni říkali, ty taky kompaktní lety, ty lega jsou takový víš, ty houpačky. Aha. No říká, tohle to je takový kompakt, jako, že to tak jako nepéruje tolik, jo, nehoupe to, neskáče to. Vlastně projížděli svýma autama, ne? Projížděli tu cestu a pak jsme tam s Foresterem a... Podíváme se na kluky. Láto? Menší táliňák. Jsou za náma, je to dobrý. Jo, přemýšlí, kudy se do toho dají. Nasadíš norcho? On to projel jako s rozjezdem. To byl perfektní záběr. On to projel s rozjezdem, víš, byl dost ohněn. Taky jsem takhle projížděl jednou s rozjezdem potok v Jeseníkách na srazu. Jo, tam spíš moc zase. No, už jsem montoval. Ti to vyrazí volant z ruky. Urvalo mi to plech pod motorem, jasně, teda ten kryt plastový. No jasně, samozřejmě. To je rána, ne? Pak do těch sraček se musí co nejpomalejc, prostě tam nemůžeš do toho vletět. No, zůstal na jednu šroubu, tak jsem musel odšroubovat. No. A je to kus plastu, to je takový. Se tenkrát tam se, tohle je pěkný kousek. No. To je pro kamzíky tohle. Tohle je sranda, to je. Vzpomíná taky právě ten sraz, kde se mi to stalo v taky zimních v Jeseníkách a to jsem se vezl v S-Turbu s jedním taky, to byl ze Slovenska týpek. Taky podobný krpál, takovýhle, ale docela brutální. A to bylo. A v tom krpálu se zastavila kolona. No, to je nejlepší, no. Tak to bylo jako prča. Já prostě jdu. Nahoře si mysleli, že jsou pěkně na rovince a my tam zůstali v krpálu. Měl co dělat s tím. No, začala zlobit spojka. No, to je pytli, no. To turbo, to... No turbo je... Já ho právě proto se kluci ptají, proč ne turbo, já říkám, protože nemá redukci. Tady už je to dobrý, tady už to ne. Nemá, no. To je nevýhoda, no. To se šikne. No, kdyby to turbo mělo redukci, tak ono by to zase nemuselo vydržet mechanicky, protože to by byl krvťák. To jo. To už byl krtící moment hrozně velký na to. Ale právě, že nevýhoda u toho turba, u té 2,5 je ta, že prostě on má sílu, ale když se máš hrabat někde z bahna, tak má takovou sílu, že ti protáčí všechny 4 kola a stojíš na místě, no. Jakoby, no, prostě se to vždycky někde utrhne, no. Jo. Krávy se nám srotily. Se obědá, no. To je pravda vlastně. Máme si natoč klej, máš krásný pohled na klej. Dobrý. Ano, tady díru. Jo. Já bych to vzal, ale jak to dopadlo posledně, vole. Jo. Zase o zuby, vole. Vesničko má středisková. Středisko má vesničková. Středisko má vesničkové. Ten krásně vidět ta. Jo, ta dolu, ten slyšu. No. Sjezdovka, nebo co to tam se šupí. Ne, přístupovka nahoru, cesta nahoru vlastně, ten průsek tím lesem, lanovka.
jako. No to není vidět ze všech úhlů, že jo? Když se na to díváš od Budějic, tak to nevidíš tu Hanovku, to je vidět až tady takhle odsaď. No a už jsme v cíli, víceméně. V cíli off vložky. No, vysoký mám to. Hmm. Jsem musel na něj najet hodně z prudka. To hodilo zpátky po té tréninku. A po obědě bude to brodění? Po obědě to máme na tu římovskou stranu, tam se koukneme v Římově a pak pojedeme odsaď, tak tam se chci podívat, jestli by se to tam náhodou nedalo přejet. To bylo možná prdel, tyjo. Kdyby tam bylo tak do 30 čísel vody, tak je to úplně v pohodě, jo, se to dá krásně přejet, jo. Jo, tak to jsem zvědavý To teda. bylo možná zajímavý, ale říkám, mám gumovky, chci to projít a hlavně zkusit, jestli tam nejsou ve vodě